nekakve 400 metrov od internata biše ta biskupska crkev, tam in Božja ša. A sreč Bože še, přijde še tam jedna skupina vojakov a na těch trijach hoždíky to biše opravdu vodce. A te jsou tam si tu celý fajn obladali. Sreč Bože še. Příchodné neděli to samsné. A potom jsem měl tež jinou neděli doplnit, co dále. Měl na starosti, tak jsem se po městě šel. A to jsem viděl, to byla samsná skupina, to jsou potom, to byly rekruty, které jsou na tutém doplňu se město obladali. Zase oni runě na Kemšach, tam tu Boží šu milili, to bylo odpolat. No? To bylo tam jich nábožná svoboda, tu biskup Olomoucký, tu byl ten již pod domělcem a arestom. Se po Boží šel.